V Malých Hošticích slavili děti i dospělí oblíbený svátek odpust. Pořádáme třídenní malohoštický odpust. Bohatý program nabídl po dobu hned několika dnů pestrou škálu činností, aktivit, ale i zajímavých setkání. Jedním z nich byla bezesporu beseda s oblíbeným režisérem kultovních snímků, který je také z Hoštic, i když z jiné části republiky. Připravil jsem si všecko možný. To bude taková všeho chuť, na co se lidi budou ptát. Na všechno rád odpovím. O filmování, o životě, o sousedech. To víte, helejte. Ne, že bych udával, ale hlásit si to musí. Moje teta byla totiž keliška. Od prvních okamžiků vnesli hosté mezi ostatní uvolněnou náladu, provázenou výbuchy smíchu. Jinak sportovní hala byla zaplněna do posledního místa. Se četlo doma, poslouchalo se rádio, v neděli po obědě byla pohádka neděli. To se všechno muselo nechat, ani mít nárobí nic. My se tady všichni sedli na svoje místo a poslouchali jsme pohádku. To byla ta velká moje radost a potom byl v Hošticích biograf. Nás hodinu opravdu pobavil, všichni odcházeli usměvaví a sešlo se na hale asi 300 lidí. V další části oslav například prezentovali nadšení pěstitelé výplody své pečlivé práce. Zatímco si dospělí užívali společného setkání, vonících dobrot a slunného počasí, děti se věnovali hrám. Ti nejmenší vyskali na pouťových nafukovacích atrakcích. Sobotní den byl potom určen zábavě, tanci, hrám pro děti, fotobudka. Máme krásně nazdobený skanzen a myslím si, že se to lidem tolik líbilo. K odpustu patří i lidový folklor a proto nechyběly oblíbené písně v podání kapely Bojané, která vyhrávala k poslechu, zpěvu i tanci. Kapela rovněž vedla průvod občanů ke stolům. Přijela z Jižní Moravy dechová kapela Bojané, to máme už také každý rok, to už je také tradice a máme je rádi vzhledem k tomu, že to můžeme poznávat různé nádherné kroje té Jižní Moravy a také si zaspíváme a zatančíme u jejich překrásných lidových písní. Odpust je také svátkem duchovním a proto při mši svaté děkovali přítomní Bohu za ochranu. Milost našeho Pána Ježíše Krista a láska Otcova i společenství svatého. No a dnešní den je vlastně vyvrcholením toho odpustu a začalo to krásnou mši svatou tady na tom veřejném prostranství, protože kostel je nám malý, vzhledem k tomu, že máme 1800 obyvatel. Myslím si, že je to tady vždycky krásně připravené, důstojné a květinově nazdobené a že se to líbí nejenom panu faráři, ale samozřejmě i všem občanům, což je vidět podle jejich účasti, jak tady dneska přišli. Malohoštický odpust má tak skvělou atmosféru, nejenom při mši svaté tady na návsi v Malých Hošticích, ale i po celé tři dny, kdy tady byli i významní hosté, kapely a myslím si, že malohoštičtí i z blízkého i dalekého okolí hosté a návštěvníci si toho krásně užili. A jsem moc rád, že tady mohu být mezi nimi. Děkuju moc. Celý odpust se jim opět vydařil a to i přes drobulinký déšť dneska, to znamená v neděli dopoledne. Věřím, že se to všechno vybere a počasí se zlepší a nakonec jim dopadne i ten poslední den oslav na výbornou. Ráda bych moc a ze srdce poděkovala Malohoštickým, speciálně paní starostce Mirce Konečné za milé pozvání. Moc ráda jsem přijala a moc ráda jsem přijela také na dnešní mši svatou. Vždyť od nepaměti byl znám ten význam liturgie ve vesnickém životě a jsem ráda, že je tomu tak dodnes. Lidé samozřejmě se mohou občerstvit, jak u zahradkářů, u hasičů. Tady máme nějaké různé stánky s pouťovými atrakcemi a myslím si, že i dnešní den bude povedený. Počasí se už nám umoudřilo, tak jsem ráda, že to krásně dnešním dnem završíme. Letošnímu odpustu přálo počasí a krásnou vzpomínku na chvíle se svými sousedy a přáteli si občané odnesli i do svých domovů.
A komu bych chtěla poděkovat? Samozřejmě je to desítky spoluobčanů, kteří se podíleli na tom třídenním odpustu, protože bez nich by se ten odpust nemohl uskutečnit. Jsou to hlavně předsedové spolku, členové spolku, dobrovolníci, zaměstnanci obce, také naši zastupitelé, kterým patří můj hluboký obdiv a obrovské poděkování. Bez nich by se odpust neuskutečnil. Z Malých Hoštic, Radana Doležilová.